Dobrý den, vítáme hráče pivařů Jaromíra Doupníka. Zdravím. Máme tady pro vás pár otázek. Za prvý, oblíbený klub ČR? Já se vyzačínají Jihlava a AC Sparta Praha. Oblíbený klub zahraničí? Real Madrid. Na jaký nejfotbalovější moment vzpomínáš nejradši? Nejradši vzpomínám na Euro 2004, když jsme prohrávali s Nizozemcema 2-0 a otočili jsme to na 3-2. Co ti udělalo v poslední době radost? V poslední době mi udělalo největší radost vznik týmu AC Pivaři. Jak by se podle tebe měla jmenovat hymna pivařů? Zpívej, kdo jsi pivařem. Co si myslíš o hráči Pavel Dory Dorotka? Myslím si fotbalově, že se zlepšil oproti tomu, co jsem ho znal, že už nehraje tolik na sebe a že se víc vrací a je víc důslednější v obraně. A osobně, co si o něm myslím, že je to hodně superový člověk a má dobrou duši. My děkujeme, pane Dechni. Naschledanou. Naschle.